Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dnes podíváme na Zdeňka Jirotku a jeho legendárního Saturnina. A na začátek jenom pár stručných organizačních informací. Stálí diváci vědí, že školní rok se na Potítku dělí na dvě části, kdy od ledna do května děláme maturitní témata a od léta do Vánoc řeším především filozofie a literární teorie. Takže od teď bude většina rozboru sloužit primárně maturantům. Nebudu vykládat Saturnina prostřednictvím heideggeriánské fenomenologie bytí, ani nebudu interpretovat Ovidiovy proměny skrze marxistickou dialektiku, ale prostě řeknu informace o autorovi, dobový kontext, děj knihy, jazykové prostředky a nějaká důležitá témata či myšlenky. Myslím, že letos to je důležitější než kdy jindy. Sloužit spíš maturantům. A pokud budu mít vážně nutkání upozornit na nějaký filozofický nebo teoretický problém, nacpu to až na konec videa jakožto zajímavost. Takže tolik na úvod, nějaké technické věci a teď už tedy k Saturninovi. To je kniha z roku 42. O jejíž rozbor mě žádáte snad nejčastěji a je to naprosto pochopitelné. Že jo? Je to jeden z nejoblíbenějších českých románů, snadno se čte, není dlouhý. Dokonce, když před 10 lety Česká televize pořádala tu čtenářskou anketu Kniha mého srdce, tak Saturnin vyhrál na celé čáře. Což zas tak moc neznamená, protože na čtvrtém místě se umístilo Stmívání tenkrát. Zároveň ho nelze považovat vyloženě za uměleckou literaturu. Je to zkrátka velice kvalitní mainstream. Což znamená, že je to dobře napsaná próza, která však v sobě neukrývá žádné komplexní problémy lidské existence. Slouží v první řadě k pobavení a odpočinku. Prostě takový Harry Potter našich pradědečků a prababiček. A Saturnina napsal Zdeněk Jirotka, což byl sice taky spisovatel, očividně, ale jeho profesní život byl spojený spíš s prací v novinách a v rozhlase. Psal mimo jiné do Lidových novin, do satirického časopisu Dikobraz a napsal spoustu krátkých rozhlasových her pro Československé rádio. A přestože Jirotka žil nadstandardně dlouho, od roku 1911 do roku 2003, tak ho nejvíc proslavila jeho prvotina, tedy právě Saturnin. A on to byl tak trochu autor jedné knihy. Stejně jako v hudbě máme spousty zpěváků nebo kapel, kteří sice natočili několik desek, ale všichni znají jen kvůli nějakému jednomu hitu, který ty kapely většinou sami nenávidí. A taky Jirotka toho napsal celkem hodně. Třeba satirické povídky Profesor biologie na žebříku, nebo román Muž se psem, což je taková parodie detektivky s tím amatérským detektivem v hlavní roli. Ale co si budeme povídat, když se řekne jméno Zdeněk Jirotka, tak myslím nám všem jako první v hlavě naskočí prostě kniha Saturnin. A pokud jde o nějaký dobový a umělecký kontext, tak někdo by mohl řadit Jirotku ke skupině autorů humoristických románů soustředěných kolem Karla Čapka a Lidových novin. Například Karel Poláček, Eduard Bass. A s nimi Jirotku pojí, kromě teda humoru, taky to satirické stvárnění postav měšťáků a všech jejich typických nešvarů. A na druhou stranu ale jejich díla mají přece jen o dost výraznější umělecké ambice a nějaké filozofické podloží, takže podle mě je lepší srovnání Jirotky třeba s Václavem Lacinou. Nebo ještě blíže jsou mu romány Jaroslava Žáka, které určitě znáte aspoň z televize. Protože jejich adaptací jsou takové ty slavné komedie pro pamětníky, odehrávající se ve školním prostředí. Že jo? Škola, základ života, cesta do hlubin študákovy duše. A Žákovi i Jirotkovi je společné to, že jejich vrcholná díla, tedy Saturnin a tady ty studentské romány, že ta díla vznikla v těch těžkých časech přelomu 30. a 40. let, tedy v době okupace nebo krátce před ní, kdy už bylo většině lidí jasné, že se chystá něco hodně špatného. A zároveň se jedná o ryze humoristické knížky, bez nějakého politického podtextu. A předpokládám, že jejich ambicí bylo částečně i to, že měli pomoct čtenářům na chvíli zapomenout na tu trudnou realitu jejich všedních životů, právě teda prostřednictvím nějakého nekomplikovaného humoru. A i na tom je, myslím, pěkně vidět, jak funguje ve společnosti, v nějaké symbioze, umělecká mainstreamová literatura. No, na jedné straně jsme tenkrát měli ty velké básníky, že? Františka Halase, Karla Šulce nebo Jana Zahradníčka, kteří psali buď nějaké apokalyptické obrazy nacistické okupace,
nebo se odvolávali k českým svědcům, významným historickým postavám. A na druhé straně jsme měli právě mainstreamové humoristy, jako Žáka nebo Jirotku, kteří se snažili národu pomáhat nějakým odlehčením. Ostatně pokud vím, taky česká filmová komedie za druhé světové války byla celkem vyhlášena. A pokud jde o nějaký zahraniční kontext, tak v Saturninově se nejvíc projevuje vliv britských humoristů. No, především že Jerome Klapka Jerome. Od něj je nejznámější knížka Tři muži ve člunu. A s ním má Saturnin vlastně společný takový ten suchý a elegantní britský humor. A ještě blíže byl Jirotkovi nejspíš humorista P.G. Woodhouse, který napsal řadu knih, ve kterých vystupuje sluha jménem Jeeves, a což je prostě takový britský Saturnin. Světák a elegán, který je sice zdánlivě v podřadné pozici sluhy, ale zároveň dokáže svého pána přechytračit a příležitostně zmanipulovat. Ale zároveň to skoro vždycky dělá pro dobro toho svého pána, nikoliv proto, aby mu nějak škodilo. Takže Woodhouse a Jirotka velice podobné styly. Takže to máme historický a umělecký kontext a teď už si můžeme podívat na samotné dílo. A předpokládám, že jste to četli, nebo aspoň znáte tu televizní adaptaci, která je hodně doslovná. No, takže děj se pokusím proletět v 1-2 minutách a řeknu něco málo taky o každé postavě. Onech je tam asi jenom 7. A knihu tedy vypráví v jejich formě nějaký bezejmenný mladý muž, ke kterému dále budu odkazovat jen jako k vypravěčovi. A to je takový relativně nudný a usazený měšťák, kolem 30, nevím, který se rozhodne najmout si sluhu jménem Saturnin. No a ten vypravěčovi obrátí život na ruby. Přestěhuje ho z bytu na houseboat, obytná loď, a šíří o něm po Praze různé fantastické historky. Třeba, že je to proslulý lovec žraloků a tygrů. A z toho pak plynou, že různé drobné komické situace. Tady například, když z místní zoo uteče lev, tak ti zaměstnanci běží za tím vypravěčem, aby jim toho lova pomohl chytit. No a větší část románu se odehrává na venkově. Tam odjíždí vypravěč se Saturninem strávit letní prázdniny u dědečka. A kromě nich přijíždí ještě slečna Barbora, se kterou vypravěč začne budovat takový velice prvorepublikově decentní milostný poměr. A především legendární literární dvojice, teta Kateřina a její syn Milouš. No, kdy Kateřina je taková typická komediální záporečka, která se chová škaredě na všechny kolem sebe, mluví výhradně v příslovích a lidových moudrech, jako babička Božiny Němcové. A její syn Milouš je tak moc inteligentní, že se ho učitelé rozhodli poslat do speciální školy, rozuměj do pomocné. A kromě všech těchto postav tam ještě bokem postává doktor Vlach, takový postarší inteligentní pán, přítel toho dědečka. No a každá ta postava má nějakou svou agendu. Vypravěč se prostě snaží užít si dovolenou a zbalit tu Barboru. Teta Kateřina se mermomocí snaží vlichotit dědečkovi, aby jí odkázal své mění. Ale dělá to tak agresivně, že to štve všechny ostatní, včetně toho dědečka. Saturnin nenápadně škodí Kateřině a Miloušovi. No a ten doktor Vlach, jak jsem naznačoval, ten jenom pozoruje dění kolem sebe a baví se tím a glosuje ho. A různé interakce těchto postav tvoří prostě celý ten děj, který je zkrátka jenom sled skečů a zábavných historek nebo situací. Jediný dramatičtější dějový zvrat přijde v závěru, kdy bouřka strhne most u toho jejich domu, takže se musí vydat na pěší túru, která ale taky proběhne relativně pohodově. Jdou víceméně na procházku a když nakonec dorazí do té vesnice z druhé strany řeky, tak zjistí, že šlo zbytečně, protože ten most už mezi tím někdo opravil. No. A tím to ta kniha vlastně končí. V závěru se dozvíme, že teta Kateřina se později vdala za nějakého bohatého muže. Saturnin zůstal ve službách dědečka, protože si prostě dobře rozuměli, a vypravěč si zpátky v Praze domluví rande s tou Barborou, takže to vypadá, že všichni budou žít šťastně až do smrti. Takže pokud jde o děje, je to prostě jednoduchá komediální zápletka, ve které nečekáme žádné dramatické dějové zvraty. A nestane se tam nic horšího než jedna bouřka a dva vyvrknuté kotníky. Ten děj je tam prostě jen věšák na různé komické scénky, které ve většině případů spočívají v tom, že Saturnin nějak vynalézavě škodí Miloušovi nebo tetě Kateřině. Ale protože ta její postava je napsaná tak strašně nesympaticky, tak nám jako čtenářům jí není líto, ale přejeme jí to a bavíme se nad tím jejím neštěstím. No a taky samotné postavy se nijak moc nevyvíjejí.
jenom u toho Milouše jsou tam nějaké náznaky lidskosti, ale jinak už prostě do té knihy vstupují otové charaktery, které se celou dobu chovají přesně tak, jak to od nich čekáme. A zajímavější je ta kniha z formální stránky. V první řadě je způsobem vyprávění, protože vypravěč je sám součástí děje, vypráví v jejich formě. A už to je mimochodem mírně neobvyklé. Třeba v dnešní literatuře už je jejich formové vyprávění tak trochu z módy, jestli jste si všimli, pokud čtete hodně současnou literaturu. Protože to autory hodně omezuje, když se vyprávění můžou omezit na perspektivu a myšlenky pouze jedné postavy a nemůžou skákat v čase a prostoru a nahlížet myšlenky různých postav. Ale zas tak neobvyklé to taky není. Co je ale zajímavější na Jirotkovi vypravěčovi, je to, že je jeho promluva v rámci textu naprosto dominantní. Že vlastně skoro nikdy nenechá mluvit ostatní postavy, jako přímou řečí, ale pouze jejich promluvy zprostředkovává pomocí nepřímé, případně polopřímé řeči. Protože, že jo, obvykle byste měli v knížce scénu vystavěnou tak, že by tam stálo třeba toto. A Saturnin se mě zeptal, dvojtečka uvozovky, můžu vám nějak pomoct? No, nicméně v Jirotkovi to vypadá téměř zásadně tak, jsou tam i výjimky, ale většinou ta scéna zní. A Saturnin se mě zeptal, jestli mi může pomoct, nebo zda mi může nějak pomoct. A tohle platí dokonce i v situacích, třeba kdy jedna z postav vypráví nějaký příběh, protože to tvoří celkem významnou část textu, že si v tom venkovském domě po večerech vyprávějí příběhy. Ale ani v tom případě nenechá vypravěč mluvit postavu, vyprávějící příběh, ale pouze opět vlastním jazykem reprodukuje, co slyšel. No, a my se jako interpreti literárního textu samozřejmě musíme ptát, jaký má tohle všechno smysl. A podle mě má tato autorská strategie ve čtenářích vyvolat dojem, že nečtou typický román, ale že vyloženě poslouchají člověka, kterým vypráví příběh někdy večer v létě u táboráku nebo cestou ve vlaku. Jo? A to ještě podporuje to, že vypravěč jednak mluví v minulém čase, kromě nějakých úvahových pasáží, a jednak velice často používá různé takové kontaktní fráze. Komunikuje se čtenářem prostřednictvím promluv jako a jak už jsem vám říkal, nebo jak už asi tušíte. No, tohle taky posiluje ten jako pocit, že vážně vám někdo vypráví příběh, že to není vykonstruovaný literární text. A když jsem zmiňoval to úplné minimum přímé řeči, tak opět, protože představte si, že někomu vyprávíte příběh. A může to být úplně banální historka ze všedního dne, jo, z práce nebo ze školy. Prostě přijdete domů a vyprávíte, co se vám ten den přihodilo. A v takovém případě taky nejspíš nebudete používat přímou řeč. Jo. Já nepřijdu domů a neřeknu. Dneska si mě v práci zavolal šéf a řekl, Davide, od nového roku dostanete přidáno. Spíš bych prostě jenom sdělil, že si mě dneska zavolal šéf a řekl, že dostanu přidáno. Když to už je hodně divoká fikce. A kromě tohohle aspektu vyprávění je zajímavé i to, že když už máte přímého, či autodigetického vypravěče, tak je většinou i hlavním hrdinou příběhu. Není to nezbytně nutné, ale v Saturninově to neplatí. Protagonista je Saturnin a vypravěč pouze vlastně z odstupu líčí a glosuje všechny možné peripetie, které Saturnin vymyslel, i když samozřejmě se jich účastní i sám ten vypravěč. A obecně je celkem narušené i to tradiční paradigma služebníka a jeho pána. Kdy tady služebník paradoxně hraje důležitější roli jak v příběhu, tak i v jejich vzájemném vztahu. Ale opět ani to není žádná novinka, není to úplně výjimečné, protože podobných situací je literatura plná. Myslím tedy situací, kdy jsou pán a služebník přibližně na stejné úrovni v důležitosti textu i vyprávění. Ať je to ten zmíněný Woodhouseův Jeeves, Trufaldi, no, nebo jak se jmenuje, ve Sluhovi dvou pánu, Sancho Panza v Donu Kichotovi, nebo i konec konců Samvět Křepelka v Pánovi prstenu. Ale tohle jsou z formálního hlediska asi jediné dvě, tři zajímavější stránky Saturnina. Jediné nějaké vypravěčské nebo tematické nástroje, které jsou nějak částečně výjimečné a ozvláštňující. Jinak ale podle mě k maturitě prostě jen stačí znát děj, pamatovat si stručnou charakteristiku těch jednotlivých postav, vědět, jak kdo mluví, aby se pak případně poznali z ukázky, která postava co říká. Vědět, že ten text obsahuje i několik přepisů novinových článků nebo dopisů. A znát to úvodní zamyšlení o tom, že jsou tři typy lidí, kteří se dělí podle toho, jak se zachovají, když předně postavíte mísu s koblihama. Nejčastěji na tu mísu budou lidi prostě jenom zírat, případně ty koblihy snědí. Druhý typ lidí si bude představovat, co by se stalo, kdyby ty koblihy začala házet po lidech. No a třetí typ,
který představuje samozřejmě právě Saturnin, tak ten ty koblihy prostě vezme a začne házet po lidech. To je, myslím, tak jako nejznámější úvaha ze Saturnina. Takže buďte jako Saturnin a u maturit pak třeba můžete po té komisi házet křídou nebo propiskami. To určitě ocení a dostanete pak lepší známku. Ale tohle je asi všechno, co vám k Saturninovi můžu říct. Protože, jak už jsem zmiňoval na začátku, tak ta kniha je oblíbená. Jo, zcela po právu, nic proti tomu. Protože i dneska po 80 letech od vydání to je prostě sranda. Což není norma, protože komedie často ztrácejí původní efekt, když se změní doba, okolnosti a smysl lidí pro humor. Zároveň ale z literárního hlediska nejde o nic víc než jednoduchý a každému čtenáři srozumitelný humoristický román. A o tom konec konců svědčí i recepce Saturnina literární kritikou. To se taky má vždycky zpracovávat, že? Protože vlastně žádné nedošlo. V době vydání na knížku vyšla jedna jediná recenze a když si dneska čtete nějaké encyklopedie či slovníky české literatury, tak tam většinou Saturnina odbydou dvěma, třemi větami. Něco ve smyslu čtenářský úspěšný humoristický román. No. Takže to je asi tak všechno, co vám k Saturninovi dokážu říct. Jsem rád, že už odteď nebude každý druhý komentář pod videem, že mám udělat Saturnina. A znáte to, jestli se vám video líbilo, nebo jste z ní něco pochytili a něco se naučili, dejte like, odebírejte, sdílejte a komentujte. Můžete mi napsat, ať příští udělám Saturnina. To mě moc rozlobí. On to bude bez tak dobré pro ten záhadný YouTube algoritmus. A můžete nás taky podpořit na Patreonu a pokud máte správnou velikost, tak nám tuším ještě zbývá pár kusů triček. Nemám to teďka před sebou, ale Dan, myslím, říkal, že zbývají ještě dvě eska. A v příštích týdnech budeme pokračovat dalšími maturitními evergreeny, i když příležitostně to určitě proložím nějakým úvahovým videem nebo esej, by mě to jinak nebavilo. Nazdar.